Válečný stav na Ukrajině přivedl jen do krajského asistenčního centra ve Zlíně doposud více než 13 000 osob. Tito lidé mohli s pomocí kraje získat potřebné ubytování i administrativní servis. Zlínský kraj na tyto pohledávky vynaložil více než 80 milionů korun. Tuto chvíli jsme na nákladech, které pro kraj činí 86 milionů korun. 70 milionů korun jsou samotné náklady na ubytování, 16 milionů korun jsou celkové náklady na provoz krajského asistenčního centra. Máme požádáno stát o prakticky všechny tyto peníze, ale v tuto chvíli máme od státu, jsme dostali od státu pouze něco kolem 32 milionů korun. Kraj musí řešit tuto disproporci prozatím ze svých rozpočtových rezerv. V těchto dnech ale příliv nových žadatelů o pomoc trochu slábne. Máme otevřeno třikrát týdně, teď v tuto chvíli přichází něco mezi 17, 15 až 20, 25 lidmi denně na ty otevřené dny. Doposud prostřednictvím Zlínského kraje získalo ubytování bezmála 1400 lidí. Konektivita metropolitní sítě a kamerové městské sítě v Sokolově bude posílena. Důvodem je rozšíření kamerových bodů i chytré zastávky MHD. Postupně doplňovaná síť se blíží podle vedení města ke svému vrcholu a v další fázi budou následovat spíše lepší analytické nástroje. Město Sokolov uzavřelo dodatek s vítěznou firmou, která v rámci veřejné zakázky vlastně nám dodává přenos dat pro celé město, takže to není jenom městská policie, ale jsou to příspěvkové organizace. S tím, že budeme rozšiřovat body, kde budeme potřebovat získávat data, a to z několika důvodů. Jedna z věcí je, že budeme instalovat nové kamerové body a další věc, kterou samozřejmě řešíme, jsou ty samotné smart zastávky. Smart neboli chytré zastávky budou ještě do konce tohoto roku dvě. Jedna v centru v ulici Jednoty a druhá na sídlišti Michal v ulici Závodu Míru. O jejich vybavení město jednalo v předchozí době a nakonec zvolilo variantu s většinou hlavních dovedností. Mimo to tedy samozřejmě, že na zastávce bude umístěna kamera, tak abychom si chránili svůj majetek a viděli, co se i děje, tak asi zásadní věcí je, že zastávka bude opatřena takzvaným defibrilátorem, bude opatřena tísňovým tlačítkem v případě, kdy člověk bude potřebovat pomoc, tak aby se dostal neprodleně na městskou policii. No a to zásadní, že bude tam informační panel, kde občan nalezne důležité informace z hlediska programu města, důležitých informací o městě, ale bude tam samozřejmě logicky i jízdní řád. Zvažovanou možnost bezplatného Wi-Fi připojení zatím město nevyužije. Naopak přibydou kamery, které budou hlídat samotné zastávky, ale i například nové investice na sídlišti u Slavíčkovy ulice. Ten primární důvod je ten, že vlastně v této lokalitě vzniklo nové velké dětské hřiště, které bychom chtěli monitorovat. Další důvod je ten, že vlastně v této lokalitě bude nové, nebo už je nové parkoviště pro občany, takže ta kamera vidí vlastně i tuto oblast. A následně vlastně tím, že je to vysoká budova, tak jsme schopni sledovat perimetr poměrně rozsáhlé části sídliště a de facto se zaměřovat třeba na krádeže, vloupání do vozidel a tak dále. Posílení metropolitní a kamerové městské sítě vyjde měsíčně na 3600 korun, takže celková částka bude okolo 61 tisíc. Síť kromě městského úřadu a městské policie využívají také organizace města jako školská zařízení nebo příspěvkové organizace. Okolí mateřské školy v Karviné Hranicích prochází rozsáhlou proměnou. A i když se to tak nezdá, tak děti z mateřinky Klíček tady už v zimě budou moct třeba sáňkovat. Mateřskou školu Klíček dnes navštěvuje 48 dětí se speciálními vzdělávacími potřebami. A program mají opravdu pestrý. Kromě jiného pro děti chystáme různé projektové dny, kdy se snažíme každý měsíc jim zprostředkovat nějaký zážitek z oblasti přírodovědného vzdělávání, zdravého životního stylu. Zrovna minulý týden jsme měli meditaci a jogová cvičení a zaměřujeme se taky na úzkou spolupráci s rodiči našich dětí. Školka s dětmi a jejich rodinami spolupracuje ve všech směrech. Jsme výjimeční v tom, nebo aspoň se domníváme, že jelikož spousta nebo většina našich dětí je nemluvících, tak jako jediná školka v Moravskoslezském kraji vzděláváme za pomoci alternativního komunikačního systému. Do výuky zapojujeme gesta,
které vycházejí z makatonu a znakové řeči. A tyhle gesta předáváme už pátým rokem i našim rodičům v odpoledních kurzech. Zřizovatelem mateřské školy je Moravskoslezský kraj. Ten navázal úpravami okolí budovy na předcházející rekonstrukci vnitřních prostor. Rovněž se muselo udělat celé nové oplocení, protože to už bylo skutečně v havarijním stavu. Tady v letošním roce jsme navázali vlastně na ty venkovní prostory, které si pamatovali 60. léta, a z toho důvodu jsme přistoupili k komplexní rekonstrukci. Právě vznikající plocha u dětské hřiště a zahrady u mateřské školky Klíček je podle mého názoru velice nadčasová a moderní. Bylo zde použito velké množství bezúdržbových materiálů, které vlastně zaručí dlouhou životnost tady toho všeho s minimálním úsilím. Mimo jiné jde třeba o nerezové konstrukce i hliníkové profily, které jsou na montovaných altánech. Ty konstrukce jsou doplněny deskami různého typu, které jsou velice tak jakoby bezúdržbové a jsou odolné a UV stabilní pro venkovní použití. Na herních prstích jsou to HDP desky neboli vysoce hustotní polyetylen a na altánech HPL desky neboli vysoce stlačený laminát. Komplexní rekonstrukce zahrnuje také renovaci zeleně a instalaci moderních herních prvků. Máme tady lanovou dráhu, máme tady nové pružinové houpadla, kolotoč, velké herní sestavy, které můžete vidět za mnou, a všechno je to tak nějak dano uceleně do bezpečnostní dopadové plochy, nové altánky, kopec na sáňkování. Vše na zahradě bude velmi komfortní. Používá se pryžová dopadová plocha, ta může být vlastně z pryžových dlaždic anebo z pryžového litého povrchu. Pryžový litý povrch je právě zvolen tady u mateřské školky Klíček. Jsou tady vlastně nové plochy, které budou mít nějakých asi 900 metrů čtverečních a dají se na nich vytvořit různé grafické vzory nebo nějaké hry pro děti. Celkové náklady představují horentní částku, je to 14,5 milionu korun. Nicméně tím, jak je to děláno komplexně, to znamená nejenom hřiště, ale všechny přístupové chodníky a celé okolí kolem mateřské školky, tak si myslím, že je to adekvátní. A pokud napadne sníh, mohou děti na zahradě už letos sáňkovat na nově vytvořeném kopci ze zhutněné zeminy. A stavba byla zahájena v 9. měsíci letošního roku a do konce prosince předpokládáme, že bude vše hotovo. Veškeré finanční prostředky, které na to byly vynaloženy, tak jak jsem říkal, asi 14,5 milionu korun, byly z rozpočtu Moravskoslezského kraje. Bude to nádherné, už se nemůžeme dočkat. Dějištěm fyzické analýzy směsného komunálního odpadu byl Spěrný dvůr městské společnosti Tepvoz. Místní radnice šla do této akce s jasným cílem. Slibujeme si samozřejmě o to, že zjistíme, jaký odpad se nám dostává právě do kontejneru na směsný komunální odpad, který by tam patřit neměl. Zástupci Institutu cirkulární ekonomiky měli k dispozici asi tunu odpadu z domácností. Naším úkolem je tady ten kontejner s směsným odpadem rozstřídit na prvočástice. My to rozstřídíme asi na 20 různých kategorií, abychom poznali, co je vevnitř, co tam nepatří, co tam patří. Roční obyvatelé tohoto města vyprodukují nemalé množství různého odpadu. V nádobách směsného komunálního odpadu máme asi 2100 tun, potom asi 950 tun bioodpadu. A co se týče tříděného odpadu, tak dohromady plastu, papíru a skla a kovů v tuto chvíli máme asi 950 tun. Míra recyklace se zde pohybuje kolem 45%. A zatím to vypadá, že se tady relativně dobře třídí plasty a téměř žádnou petlahev jsme zatím nenašli a stejně tak i kovové plechovky. Takže to je dobrý. Hodně je tam pořád bioodpadu. Jo? Bioodpadu, zbytky jídel z kuchyní. Jak rozbor probíhá, se přišli podívat i žáci místních základních škol. Protože vlastně v jejich učebním plánu je ekologická výchova a rádi bychom právě na to navázali. Děti vědí, jak mají třídit odpad, ale aby si dovedli vůbec představit, co ve směsném komunálním odpadu můžou najít. Během toho se také dozvěděli, co patří do černých popelnic. Máme třeba kelímek, který se skládá z plastu i z papíru, tak to jde do směsného odpadu, nebo třeba krabičky od cigaret, prach z vysavače, nějaké smetky a takovéhle věci.
Rozboru bylo nakonec podrobeno asi 450 kg komunálního odpadu. Z toho zhruba 170 kg tvořil bioodpad. Asi 60 kg byl zastoupen tzv. Nevytříditelný odpad, což jsou ubrousky, hygienické potřeby či dětské pleny. Textil představoval 30 kg. To jsou pro město cenné informace. Aby jsme potom dál mohli rozvíjet odpadové hospodářství a vlastně cílit kampaně na to, když nějaká složka nám tam bude jako vyčnívat, tak aby jsme buď to informovali ty lidi a podnítili je k tomu, aby to třídili víc, anebo aby jsme třeba dali další nádoby. Kompletní výsledky analýzy by měly být známy do konce listopadu. Století, španělská Sevilla a příběh vášnivé lásky Dona Jose a nestálé přelétavé cikánky Carmen. To je světoznámá opera plná vášně Carmen. Carmen uvedlo Severočeské divadlo v Ústí nad Labem v úterý 15. listopadu. V hlavní roli Carmen se představila přední česká mezosopranistka a soulistka Národního divadla v Praze Andrea Kalivodová, která se na prkna v Severočeském divadle vrátila po 15 letech. Musím říct, že to divadlo je překrásné, moc tomuto divadlu fandím a věřím, že všechny turbulence a všechny po všech těch covidech a teď té nelehké době, tak to divadlo prostě bude vždycky stát na svých pevných základech. Opera o čtyřech dějstvích Carmen je považovaná za mistrovské dílo a diváky neustále fascinuje nádhernou barevností orchestru, strhující dramatičností i úžasnými ariemi. Výjimečná sestava, která se na jevišti v Ústí nad Labem sešla, už jednou v opeře Carmen vystupovala. My jsme už jednou Carmen zpívali, a to na Bratislavském hradě, a já se přiznám, že pro mě Carmen je srdeční záležitost. To je opera, která je plná emocí, a když zpěvák může vyjádřit u zpěvu ještě tu emoci opravdu úplně celým srdcem, celým tělem a vším, co v sobě má, tak je to největší zážitek pro zpěváka, co může udělat. A jestli si to diváci alespoň z poloviny užili tak, jak já dnešní večer, tak si myslím, že se to povedlo. Výjimečné samozřejmě obsazením, protože opět po 15 letech Andrea Kalivodová v roli Carmen. No a to obsazení ostatní, to je vlastně jako je bratislavské obsazení, kdy jsme v srpnu měli na hradě bratislavském open airy, které mimochodem budou pokračovat opět letos na jaře. Snad dá Bůh, aby divadlo dál existovalo a dál teda tvořilo. No a to si přejme to nejvíc a přejme jim umělcům, aby jim to prostě pořád tak krásně zpívalo. V Carmen zpívala i uznávaná operní pěvkyně Tereza Mátlová, která byla už dvakrát nominovaná na cenu Thálie. Ne, já jsem z toho velmi šťastná a nadšená, protože to byla moje druhá nominace, tak uvidíme, budu se snažit do třetice, ale hlavně jsem si z Ruselky odskočila do Michaely a vlastně jsem vstoupila do této inscenace, takže jsem tady taky nováček a hrozně se z toho těším. Vizitova Carmen je jednou z nejčastěji uváděných oper na našich operních jevištích a právem se řadí mezi nejoblíbenější díla po celém světě. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi. Lesní zoo či minizoo, tak je přezdívaný zookoutek, který provozuje středisko ekologické výchovy lesů hlavního města Prahy a nachází se na žluté turistické trase v Malé Chuchli. K zookoutku v Chuchli můžete potkat hodně druhů sparkaté zvěře, jeleny, daňky, muflony, jeleny syka, skoro všechny druhy krkavcovitých, sovy a různé druhy šelem, mívaly, rysa, fretky, psíka a lišku a podobně. Zvířata zde žijí v klecích a výbězích, do kterých lze nahlížet z vyvýšených ramp. Většinou jde o jedince s trvalým handicapem z volné přírody žijící na našem území. Zookoutek slouží také jako útočiště pro opuštěná mláďata a raněná zvířata a je skvělým zázemím ekologické výchovy. My jsme detašované pracoviště záchranné stanice v Jinonicích, takže zvířata, která projdou léčbou přímo na záchranné stanici a není možné potom vypustit do volné přírody, ať už kvůli fyzickému handicapu nebo kvůli tomu, že třeba během léčby přivyknou, tak zůstávají u nás na dožití. Senoseče, sloupy, dráty, doprava, ale i skleněné plochy patří mezi časté viníky, proč zvěř potřebuje naši pomoc. Příběh každého zvířátka v zookoutku, ale i rady a tipy, jak se v nepříjemných situacích zachovat, se návštěvník doví na informačních panelech. To, jakým způsobem jednat, když najdou zraněné zvíře, když najdou zvíře, které jim třeba připadá, že potřebuje jejich pomoc, jakým způsobem se mají chovat třeba v rámci přikrmování zvěře, ať už v lese,
nebo kdekoliv jinde ve městě v parcích. Najdou tam i informace o tom, jakým způsobem fungují různé hrozby pro ty zvířata ve městě, jak je můžu třeba odstranit a udělat zvířatům příjemnější prostředí, třeba právě ve městě. Zookoutek není kontaktní a návštěvník nesmí zvířata krmit. Pokud ale doma máte nadbytečné suroviny, jejich darování je vítáno. Návštěvníci nám určitě můžou přinést pro zvířátka, ať už sušené pečivo, žaludy, kaštany, jablka, mrkev, co je napadne, ovesné vločky, různé zrní, klidně nám to můžou přinést a buď to nám to můžou předat osobně, anebo nám to můžou nechat v připravené bedně. Právě suché pečivo je pro zvířata jakýmsi zákuskem za odměnu a není možné jim krmit v nadměrné míře, proto adekvátní rozdělení potravin je nutné nechat na chovatelích zvířat. Pro televizi Praha, Monika Rusová.